Hledáte moderní bydlení o dispozici 4+KK s malou zahrádkou, terasou a přístřeškem pro dvě auta? Chcete bydlet v blízkosti polí a lesů a zároveň na dosah Brna? Vítejte v Hostěnicích, 18 km severovýchodně od Brna, kde příroda, klid a pohoda se snoubí v jedinečné místo, ideální pro váš nový domov. Virtuální prohlídka vám napoví, jak vaše bydlení může vypadat. Obytný a užitný prostor je ve dvou patrech. Spodní patro vám nabízí vstupní halu s chodbou, obytnou část s kuchyní se vstupem na terasu a zahrádku, toaletu, koupelnu, spíš, technickou místnost a přístřešek na dvě auta. V patře máte tři pokoje, koupelnu s WC, toaletu a úložní prostor nad přístřeškem na auta. Vaše nové bydlení bude postaveno z využití moderních materiálů a technologií, které zajišťují vysokou kvalitu, estetiku a energetickou efektivitu. Technický popis najdete v inzerci. Hostěnice je malebná obec, která nabízí klidné a tiché prostředí, jenž je ideální pro ty, kdo hledají útočiště od zhonu a ruchu města. Chcete se dozvědět více? Zavolejte mi a domluvte si svůj čas konzultace. Vaše realitní makléřky Zuzana Patáková, Dáša Mičíková.